Čau, já jsem Uldix a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme nejsilnější Peugeot současnosti. Nejrychlejší Peugeot současnosti. 3 motory. 300 koní. Ale je to vůbec potřeba? To a mnohem víc se dozvíte v dnešním testu. Tak jdem na něj. Nabíjení se dokončí za 2 rovné hodiny. Aktuální kapacita akumulátoru 5%. Jsme na nabíječce, jak jste asi slyšeli, máme docela dost času. Pokud máte takovouhle rychlou nabíječku, trošku s takovým širším průřezem kabelu, tak to trvá 2 hoďky od prázdného akumulátoru. Pokud máte klasickou zásuvku, tak je to něco lehce přes 8 hodin. A pokud máte 14-amperovou zásuvku, tak je to polovina, nějaký 4 hoďky. Peugeot 3008 není novým modelem a i když sedíme už v modernizovaném provedení, tak změny nejsou nijak zásadní. Změnila se čelní maska, která je podle mě nově inspirovaná galaktickým senátem ze Star Wars. Dřív to auto vypadalo trošičku agresivněji, dneska už tak nepůsobí. Změnila se grafika zadních svítilen a tady vevnitř je samozřejmě znova větší displej, tentokrát už 10-palcovej, který má ale v porovnání s tím předešlým daleko rychlejší reakce a trošičku lepší vyobrazovací techniku. Proto si myslím, že je docela škoda, že 3008 nedostala inovovanou couvací kameru, že to vůbec nekoresponduje s tím, jak dobře ten displej umí vyobrazovat veškerý údaje o autě. Peugeot 3008 objektivně vzato ale není špatné auto a jeho kabina nejenže působí futuristicky, ale co se kvality týče, Peugeot už je opravdu daleko. Veškerý materiály jsou velice, ale velice solidní. Slícování zrovna tak a nebejt v pracovně řidiče málo místa pro pravý koleno, tak za mě by to bylo nejspíš bez výtek. Možná si teďka říkáte, ten blázen přece zapomněl na to, co je v Peugeotech vlastně naprosto odlišný od ostatních modelů. Na ten jejich iCockpit, který je hodně diskutovaný, je tady šíleně malý hranatý volant a displej. Dřív to byla kaplička přístrojů, teď už je to jenom displej, který je samozřejmě blízko, vysoko čelnímu sklu, abyste v podstatě nemuseli koukat nikam dolů a simuluje vám práci head-up displeje. Za mě, na rozdíl od třeba 208, kde nejsem schopný si volant nastavit tak, aby mi ten iCockpit ukazoval, kolik třeba aspoň jedu, protože horní část volantu mi přesně zastínuje budíky, tak 3008 za mě byla už od počátku promyšlená trošičku líp. Ten iCockpit tady nepůsobí tak jako naplácnutě do toho auta, působí daleko jako celistvěž v tom autě a je to vyloženě jako o zvyku. Já tady vidím, kolik jedu, na ten malý volant se dá docela dobře zvyknout a i když na těch hodně tvrdých sedadlech jsem chviličku hledal správnou pozici za volantem, tak jsem si docela brzo zvyk a ten iCockpit tady mě nevadí. Hybridní technika s 2 elektromotory a spalovacím motorem 1.6 PureTech o výkonu 200 koní sice něco málo ubrala, ale v zavazadlovém prostoru stále zbývá poměrně slušných 395 litrů. Musíte si samozřejmě ale ještě nechat místo v kufru na 2 kabelů, který neustále budete vozit sebou, protože tohle auto bez nabíjení nemá vůbec význam. Tou horší zprávou potom je, že se zmenšila palivová nádrž. Je tady podle oficiálního údaje 43 litrů, já Peugeot maličko podezírám, že je to ještě trošičku míň, protože jsem už tankoval, měl jsem dojezd 30, auto už by moc daleko nedojelo, moc tam nezbejvalo. A do auta jsem nacpal jenom 33 litrů. Možná si ten systém samozřejmě nechává nějakou rezervu. A v momentě, kdy máte vybitý baterky, který si samozřejmě nechají nějakou kapacitu, ale v tu chvíli se dají použít s těma elektromotorama jenom na takový nějaký plynulejší rozjezdy nebo parkování, pak okamžitě funguje pouze spalovák, tak v tom momentě ta 1.6 PureTech je schopná tu maličkatou nádrž vysosat možná ještě rychlejš, než byste čekali. Co se zbytku auta týče, tak nějakým žádným zásadním způsobem nepřekvapí, neurazí, nenatchne, je to pořád ta stará známá 3008, to auto jako takový není vůbec špatný. Jak to teda funguje s tím plug-in hybridem? V autě je zabudovaná baterie o kapacitě mezi 11,8 až 13,2 kWh. Kapacita je samozřejmě odvislá od teplotních podmínek, stáří baterie a mnoha dalších faktorů. Přičemž Peugeot na baterii dává záruku 8 let nebo 160 000 km s garancí toho, že za těch 8 let neklesne její kapacita o víc jak 30%. Co se bude dít potom, nevím a asi to ani nechci vědět. Podle metodiky VLTP je potom dojezd čistě na elektrickou energii okolo 59 km.
V praxi, pokud s tím autem nebudete úplně jako sehraný a nebudete schopný využívat veškerý potenciál těch baterek, tak počítejte spíš se 2/3, něco okolo 40 km. To ale pořád není úplně málo a myslím si, že když budete 3008 Hybrid 4 používat opravdu na couračky do města, na takovýto poposkakování, tak vám neudělá úplně blbou službu. A výhodou je, že na čistě elektrickou energii umí pálit až 135 za hodinu. Složení motorů u verze Hybrid 4 je následující. Pod kapotou tepe přední kola pohánějící 16-stovka PureTech o výkonu 147 kW. Na přední nápravě je elektromotor s výkonem 81 kW. A na zadní nápravě je druhý elektromotor s výkonem 83 kW. Díky němu a přidružené převodovce je tohle auto vlastně čtyřkolka. Jednotlivý výstupní výkony motorů ale bohužel nejde jednoduše sčítat, takže celkový výstupní výkon je potom 220 kW, po staru 300 koní a 520 Nm točivého momentu. Budu hodnej, začnu výhodama. Jakmile ráno to auto takovýmhle způsobem nastartujete, rozjedete se, na nic nečekáte, nic neohříváte, prostě rovnou fungujete, tak je to velice příjemný. A co je navíc hodně příjemný, když je teďka ještě docela chladno po ránu, to auto tím, že je elektrifikovaný, tak okamžitě topí. Za to jednoznačně palec nahoru. Světlá vejška těsně pod 22 cm potom skvěle stačí na většinu městských nástrah i na to, abyste se s autem vydali někam za město, na rozbahněnou polňačku, abyste se s ním vydali možná i na lesní cestu. Ale já se přiznám, 3008 v současné generaci, ať už před modernizací nebo tuhle, jako pravověrný SUVčko nikdy vnímat nebudu, ale špatný to není. A vlastně je to jediná čtyřkolka, která vůbec je a bude díky tomu elektromotoru na zadní nápravě. Pokud si myslíte, že tenhle ten elektrifikovaný plug-in hybrid musí být díky spontánním reakcím elektromotorů a baterkám takovej elektromobilně svižnější, tak máte samozřejmě pravdu. Porce výkonu je opravdu veliká, to auto je velice svižný a je velice pružný. Nezdá se být silný, protože ta 1.6 má takovej svůj zvláštní charakteristický projev, to auto nepůsobí jako nabušený, nějaký jako svalouš, ale přidáte a jede. Jede, akorát já jsem četl na webovkách Peugeotu, oni se tam chlubějí jako plynulou reakcí, plynulým zátahem toho hybridního pohonu. Když si to člověk přečte, řekne si, to asi fakt funguje. Pak na to tady šlápnete, přidáte plyn, zaberou baterky, podřadí převodovka a přidá spalovací motor. Takže máte třikrát škubnutí a i když to není nějaký jako trhaný vyloženě, tak plynulej zátah hybridního systému tohle rozhodně není. Při jízdě přes hrboly byste potom ani omylem nečekali, že hybridní 3008 v téhleté specifikaci váží 1915 kg. Já to auto pořád vnímám jako takovou střední, možná nižší střední třídu a ta hmotnost mi k němu vůbec nepasuje. A přiznám se, pokud s ním jedu takhle, tak já ji ani nepoznám v tom autě. 3008 a její platforma, to se prokázalo i u sesterského Grandlandu X, to auto má neobyčejně šikovnej, chytrej a velice schopnej podvozek, díky kterému, já si pamatuju živě, GTčko s 2-litrovým HDIčkem. To auto bylo jako trošičku gumový od podvozku, bylo trošičku gumový od řízení, ale mělo takovou skvělou vlastnost, že ono té silnice se fakt jako drželo jak s vytaženýma drápama, když vám kočka doma běhá po koberci. To auto bylo opravdu schopné se té silnice držet, dalo se s ním jet plynule. A i když se zpočátku zdálo, že úplně jako to není ono, že bude trošičku nedotáčivější, tak na tom konci zatočilo. Grandland tohle to potom dělá ještě trošičku líp díky nastavení, který si v Oplu udělali sami. Podívejte se schválně na losý test KM77 na YouTube. To auto tam má jeden z úplně nejlepších výsledků ze všech aut, to jsem opravdu čuměl. A když s tím autem potom jedete, ono se chová úplně stejně zase. Ne, nedělej to, zatočíte ještě víc. Jo, já to vlastně umím. Šup a zatáčíte. Opravdu jeden z nejlepších podvozků vůbec v téhletý třídě takových těch crossoverů středních SUVček. Jenomže ta 3008 vám připadá jako takovej schopnej, statnej voják, který
perfektně funguje a s plnou polní je prostě vždycky nasazený. Ale toho vysvaleného vojáka si představte, jak je prostě nabouchaný, jak je prostě akční schopný, prostě takový Rambo. A hoďte mu na záda 2 kulomety, hoďte mu na záda pro jistotu možná ještě nějaký malý tank a zkuste, jestli bude schopný stejně nebo aspoň podobně. Jasně, že ne. A podobný je to s hybridní 3008 GT Pack Hybrid 4300. Bohužel to auto přišlo o ten skvělý podvozek, o tu svoji charakteristickou vlastnost, díky kterému mě osobně bylo velice sympatický, protože to auto sice bylo vyšší, ale dalo se s ním pořád jet jako hezky plynule. A tady ono se z prvopočátku chová stejně, při běžné jízdě nejste schopni tu jeho hmotnost poznat, ale jakmile se snažíte s tím autem už trošičku jako fungovat, řeknete si, má to 300 koní, tak si tady kousek vrknu, ne, vyzkouším, co v tom je, tak jsou tam ty chaotické reakce, o kterých jsme se bavili, jdou baterky, jde převodovka, jde motor, pak to teda jede jako blázen. Ale ty reakce jsou po každý jiný. Ten motor vždycky zabere trošičku jindy, ty elektromotory vždycky zaberou stejně, ale potom třeba máte víc nabitý baterky, zaberou víc, pak máte méně nabitý baterky, už se jim tolik nechce. Je to hrozně znát, to auto pořád dělá spoustu věcí jinak. A jakmile začnete zatáčet, je to nedotáčivý, začnete zatáčet víc, řeknete si, přemluvím jí, je to přece ta 3008 s tím suprovým podvozkem a té nedotáčivosti se tam najednou dostaví ještě mnohem víc a to auto prostě není na silnici vůbec schopný. Jasně, ta nedotáčivost je taky daná, máme zimáky, ok, ale tak ty jenom zvýrazněji chování toho auta, objevíte to dřív, ale je to daný i tím vyšším profilem té pneumatiky. Jsou tady 55, ale ty tu prostě musí být, pokud Peugeot chtěl schovat tu hmotnost trošičku do těch pneumatik, do toho, aby ten podvozek, on je nastavený oproti běžný 3008, tak tohle auto je mnohem tuší a tvrdší v dorazech. Samozřejmě zase kvůli té hmotnosti, aby jako se nepropadalo pod tou svojí vahou. A ty gumy mu samozřejmě v tomhletom pomáhají, ale bohužel na nějaký sportování to s nima rozhodně není. Pokud to auto používáte vyloženě jenom jako dálniční stíháč, který má ten výkon, který má, ten točivý moment, který má, tak jste hodně rychle nad nějakým zákonem povoleným limitem, ale taky hodně rychle vybijete tu baterku. Strašně usměvný údaj na webovkách Peugeotu. Kombinovaný cyklus 1,3 litru na 100 km. Benzínu samozřejmě. O spotřebě elektrické energie se tam nebavěj, ale je tam předpoklad, že na těch 100 km jste vlastně vyflákali celou tu baterku, abyste docílili týhletý luxusní spotřeby. To znamená, že vlastně byste každých 100 km měli nabíjet, pokud chcete zachovat takovouhle spotřebu. Já jsem to zkoušel, nabil jsem si to auto, jel jsem s ním 100 km. Ta baterka byla trošku dřív pryč, i přestože jsem s tím jel podle předpisů, v nějakým tom hybridním režimu. Mimochodem ty režimy jsou 4WD, Sport, Hybrid a Electric, klasicky. Je vám asi jasný, každý co dělá. Teď to 4WDčko je suprový, když třeba někde zapadnete, někde na štěrku, nebude to chtít vyjet, tak si tam opravdu násilně dáte tu čtyřkolku, to auto zabere najednou všema 4 kolama a z nějakého případního bordelu se vyhrabe. Ale zpátky na tu dálnici. Ta baterka se vyflákala po nějakých 60 kilometrech, do té doby jsme jeli opravdu za něco 1,5, 1,7. Potom to začalo růst a celková spotřeba byla někde lehce pod 5 litrama. To by šlo. Jenomže já auto používám tak, že ráno do něj sednu, pracuji v Praze, to nějakých 90 km od mýho místa bydliště. A v takovém režimu, zkoušeli jsme to s Peugeotkem, už bohužel tu baterku vyflákal někde na cestě Teplice Praha, někde u Roudnice, po 50 km. A já jsem z Roudnice do Prahy už jel na 200-koňový benzín s autem, který má v podstatě 2 tuny. Po Praze jsem jezdil s 200-koňovým benzínem, neměl jsem čas vůbec se někde stavit, vzhledem k tomu, že bych stejně nabíjel 2 hodiny, tak na to prostě čas není. Takže jsem jezdil zase po Praze a pak jsem jel domů. Výsledná spotřeba 10,9 litru. A tohle je budoucnost. Kdybych to měl s 2-litrovým HDIčkem, tak celý ten den odjezdím za nějakých 6,2 a hotovo. A tím se dostáváme k tomu, pro koho vlastně Peugeot tohleto auto vyrábí. V první řadě to bude někdo, kdo nerad jezdí sportovně. Bude to člověk, který v zatáčkách to jako prodává, jezdí normálně, občas si to rád sešlápne někde, protože ten výkon tady je,
ten točivý moment taky, to auto skvěle předjíždí, má vynikající pružný zrychlení, to jako rozhodně. Ale jinak při sportovní nebo jakýkoliv trošičku svěžnější jízdě, tak prostě odmítá fungovat. Je nedotáčivý, akorát vám budou kvílet gumy, za chvíli uděláte i brzdy, prostě ne. Propagovat tohle auto jako něco, co má 300 koní, je za mě obrovský krok vedle, protože v momentě, kdy to budu jako firma dělat, tak člověk do toho sedne a bude očekávat, že to prostě funguje. Že těch 300 koní to tady jenom není jako pro parádu, ale že to jako funguje všude a to se tady neděje. V druhé řadě to musí být někdo, kdo jezdí mnohem míň než já, protože se mnou to auto reálně by opravdu jezdilo klidně za 10 litrů. Takže ten člověk musí jezdit okolo komína a zároveň to musí být někdo, kdo má každý den možnost toho Peugeota nabít doplna. Jinak to auto opravdu ztrácí veškerou svoji pointu a nějakou funkčnost. Ano, je tady samozřejmě funkce e-safe, vy si ji můžete zapnout, potom vám zbývá nějaká energetická rezerva na 10, 20 plně elektrických kilometrů, nebo si ji můžete zapnout na max, ale v tu chvíli, kdy si to zapnete na max, to auto okamžitě zase výhradně používá spalovací motor a vlastně popírá vůbec princip svého fungování. Takže máme zatím dva body z našeho profilu možného uživatele. Někdo, kdo rád předjíždí, někdo, kdo rád jezdí rychle rovně, užívá si ten výkon, ale jezdí zároveň okolo komína. Druhý bod, někdo, kdo je schopnej si to auto každou noc nabít, jinak prostě nedává smysl a stává se z něj nepoužitelná kravina. A posledním bodem z téhletý úzký skupiny lidí, kterým by se Hybrid 4 na jejich použití hodil, musí to být někdo, kdo za tohle auto zaplatí minimálně s výbavou GT-pack, kterou máme my, tou nejlepší, našlapanou. Komu nebude líto za to auto dát, včetně daně, 1 270 000 korun. Existuje takový člověk vůbec? Já ho asi neznám. Já znám lidi, kteří by si tohle auto klidně koupili, protože i dneska se dá koupit s 1.5 Blue HDIčkem. V tu chvíli má jako relativně slušný provozní náklady, to auto taky jezdí v okolo 5 litrů. Ale ty lidi by si toho Peugeota koupili jako první auto do rodiny. A zbylo by jim oproti tomuhle tomu testovanému autu tolik peněz, že si klidně na ty víkendy nějakou tu 300 koňovku můžou ještě koupit taky. Takže abych vám odpověděl na úvodní otázku, jestli to vůbec má smysl. Mně osobně by tohle auto nesmělo do baráku. Jakkoliv Peugeot 3008 mám docela rád, s tou naftou byl opravdu skvělej, s 1.5 Blue HDIčkem to bude pořád dobrý auto, tak Hybrid 4 300 koní, pro boha proč. Přátelé, pokud jste to se mnou vydrželi až sem, tak jste skvělí, moc vám děkuju. Pevně věřím, že jsem vás moc nenaštval a budu se na vás těšit zase příště. Čau. Mimochodem obrovskou výhodou jsou tyhle ty dveřma krytý Prahy. Krásně, hele, čistý kalhoty, když to auto budete používat někde opravdu mimo silnici, nemá s tím problém. A budete nastupovat, vystupovat, opět zase netaháte si bordel do auta. Super.